Takže zrovna se nacházíme tady v Kravařích, my se pojďme podívat jeden den před zahájením, jak to tady vypadá. Dneska už budou atrakce v provozu, každopádně zítra už nás čeká bohatý program a my se pojďme podívat, jak to tady vypadá, než se to tu komplet otevře. Jdeme teda na to. Pojďme se už podívat na finální výsledek, jak to tady letos už vypadá v Kravařích. Každopádně tady opět, jak jsme začínali, tak se můžeme podívat, že už booster NASA je postavený. Naproti už je i strašidelný zámek postavený. A už vidíme lavici freestyle. Naproti máme horskou dráhu Hyperion. Dětskou mánež. A my se pojďme podívat. Vypračovali dál. Byli policajti. Teď se to rozjelo velké. Tady zajímavé malá stage dvě. A tam vedle toho je druhá. Už i pivní stany tu máme. Jak tady, tak na tom hlavním placu. K tomu možná dojdeme, uvidíme. Tady můžeme vidět zvonkovou dráhu. Už byla modem postavena. Každopádně tady máme autodrom. Centrifuga se nám postavila už. Vedle toho mixer. Dětský rytířkový kolotoč. Dětská mánež. Hydraulika vibraci. Avengers lavici už máme komplet. Tady můžeme vidět Xtreme. Atrakci breakdance. No. Booster, Top Scan, Flight Tower a 7 deck kino, simulátor. Máš klíčet? Ne. Nikdo tam nebyl. Píšu. Ani ne. Martin tam je, bož, můj špatně. Můj špatně, Martinovi. Tak, jak to máme se stankama? Pomaličku a jistě tady už najíždí skoro komplet. Můžeme vidět hranulky, herní stanky, další stanky. Tady můžeme vidět sklozavku. Tady nově Gravity. Se pojďme podívat na tohle stranu, tady může vidět dětskou mánež. Taky tak, dětskou mánež. To jsem myslel, že bude dětský řidičkový kolotoč, oni z toho udělali toto. Tady vidíme velký řidičkový kolotoč. Autodrom. Lavice Crazy Dance. To tam všichni vidíme. Proti jdu flyer.
Horsheader, aha, Dragon se akorát teď staví. Tady Volov. Tady se nám staví dětský svět s dětskými atrakcemi, jako je dětský koutek, jumping, dětská máneš, skluzavka. Tady můžeme vidět breakdance. Vedle toho bude asi bufet. Katapulta to nedojde, je v jiném městě. Tady můžeme vidět vyhlídkové kolo, které se momentálně staví. A Extreme Exclusive. A autodrom. Nevím, jestli jsem už zmiňoval, ale tady máme vyhlídkové to, řídkový kolo. Swing cover. Jumping. Housenkovou dráhu. Horskou dráhu World Wave. Kačku do nádi a vznášedla. Tady už můžu vidět dětský vláček. To by teda mělo být komplet. Jak to tak vypadá. Se tu měl ještě jednu fotku. Že letos tu mám asi jenom jednu novinku a tu ten Gravity. Já to mám asi extra. Teďka nenapadá, co by tady mohlo být nové. Co chceme vzít? Co už? Přehled? Jo. Takže se tady můžeme podívat, jak to tady vypadá. Tady už to vypadá taky pomaličko hotové. Tam se akorát staví už stage. Takže to je asi všechno z těch atrakcí. Jsem zvědavý, na jakou atrakci se nejvíc těšíte, takže to určitě napište a my se sama tady odtud loučíme a uvidíme se až pátek. Takže zítra 1.45 už měl vidět. Takže zatím. Ale ne, jdu domů. Mám odpolední zase. Takže zatím se mějte.